myslíš, že kombinace v tvojí hlavě je v bezpečí, tak uvidíme, co na to můj nový nohsled. Triangulum, Samothalum, Veneforis Dominus Ventrium, Veneforit Veneticarium. Olízní loket! Jako horizont mi neustále uniká. Je to ten, co myslím? Přijdi ke mně! Městečko záhad. Tak rád jsem zpátky. Jmenuji se Bill Schifra. A ty jsi asi nějaká břichomluvecká loutka. Jen žertuju. Vím, kdo jsi, Gideon. Co si zači? Jak to, že znáš mé jméno? O, znám hodně věcí. Hodně věcí. Hej, sleduj, co umím. Laní zuby. Tu máš dítě. Jsi blázen. Jasně, a co má být? Ne, poslouchej, démone, poslouchej už. Ty vstoupíš do mysli Stanforda Pince a ukradneš kód k sejfu. Moment. Stan Pines. Víš co? Přesvědčil jsi mě. Jdu na to. Pomůžu ti a ty mi pomůžeš s něčím, na čem teď dělám já. Detaily probereme později. Je čas se podívat Stanovi do hlavy. Tohle bude sranda. Pamatuj si, realita je iluze. Vesmír je jen hologram. Kupuj zlato, čau! Skvělý! Ne. Promiň mi to. Co se tomu chlapovi děje v hlavě? Stan je v ohrožení. Cože? Zlej trojúhelňák říkal, že se Stanovi dostane do hlavy a ukradne čísla k sejfu. A po cestě jsme koupili křupky. Trojúhelňák? Tohle už jsem, myslím, v bestiáři někde viděl. Pozor na Billa. Nejmocnější a nejnebezpečnější tvor, jakého jsem potkal. V žádném případě si ho nepustíte do hlavy. Zlej dostane! Je možné démona následovat do něčí mysli a zabránit tak zkáze. Stačí jen odříkat tohle zaklínadlo. Jo, tohle je skvělý. Celý den čistím dřezy, vyháním netopíry a teď ho musím zachránit před nějakým šílenstvím. Když nic neuděláme, Gideon ukradne chýši a bude hůř. Fajn, připravte se. Vydáme se do míst děsivějších a bizarnějších, než jsme kdo viděli. Do mysli z Lady. Můžu si do Stanovy hlavy vzít křupky? Pak jo, pak ne. Já si je prostě vezmu. Dobře, lidi, aby jsme zachránili svýho zlejdu, musíme za tím démonem do jeho hlavy. Zajímalo by mě, na co teď myslí. Mám Susy rád jako syna. Susy, je to vážný. Klobiň. Jdem na to. Fidentus Omnium, Magis Omensium, Magnesium Adharmium, Magnum Opus, Habeas Corpus, Insectus Nominus Presenatus, Magis Tremensium, Magis Tremensium, Magis Tremensium! Tyjo! Co to? To je Stanova mysl. Myslel jsem, že to bude víc starých krasotinek. Dávejme pozor a hledejme trojúhelňáka. Já jsem váš trojúhelňák.